Přemýšleli jste někdy o velkých tajemstvích života? Například o začátku vesmíru, o těch, kdo postavili pyramidy, o tajném receptu na výrobu Coca-Coly. Někteří vědci spojují tato tajemství s existencí vesmíru. Nikdo to neví určitě. My však víme, že Coca-Cola tu byla už od počátku věku. No dobře, dobře. Tady je skutečný příběh. Coca-Colu objevili před více než 100 lety v Atlantě. V roce 1886 lékárník John Pemberton experimentoval s novým receptem. Vzal několik tajných přísad a uvařil z nich sirup. Řekl si, že ten sirup je výtečný. Proto vzal několik lahviček do Jacobsovy lékárny. Tam sirup smíchali s čistou vodou a potom prodávali po 5 centech za sklenici. Podle legendy jeden zaměstnanec lékárny sirup omylem smíchal s bublinkovou vodou a podal zákazníkovi spolu s ledem. Zákazník byl velmi nadšený a zbytek je už historie. Tak to objevili jeden z nejznámějších občerstvujících nápojů všech dob. Účetní doktora Pembertona se jmenoval Frank Robinson a byl to právě jeho nápad pojmenovat nový nápoj Coca-Cola. Ve skutečnosti svým rukopisem vytvořil dnes známé logo Coca-Coly. Tak, jak se Atlantou šířila zpráva o tomto novém nápoji, rostl i jeho prodej. Během prvního roku se prodalo průměrně 9 nápojů za den. Doktor Pemberton nikdy ani nesnil o neuvěřitelné budoucnosti svého objevu. V roce 1888 prodal svůj tajný recept podnikateli jménem Asa Candler. Později oba navázali spolupráci při výrobě a distribuci Coca-Coly. Pan Candler byl marketingovým géniem a přišel s nesčetnými kreativními nápady, jak produkt propagovat. Sirup dokonce dodával v červených sudech, aby ho odlišil i vzhledem. Stále více lidí objevovalo tento chutný občerstvující nápoj a Coca-Cola se tak začala šířit po celé Americe. Coca-Cola se dlouhé roky prodávala jen v barech. Potom jednoho dne dva moudří lidé jménem Thomas a Whitehead dostali nápad. Coca-Cola byla úspěšná v barech. Co by se stalo, kdyby ji někdo začal plnit do lahví? Lahve? Ano, pane, lahve. Lidé si ji budou moci vzít domů. Jasně. Pan Candler považoval tento nápad za dokonale bláznivý. Natolik bláznivý, že oběma mužům řekl, že mohou do lahví plnit tolik Coca-Coly, kolik jen budou chtít. A právo, aby to mohli dělat, jim prodal za jeden jediný dolar. Samozřejmě pan Candler neprodal jednu věc, a to svůj tajný recept. Souhlasil jen s tím, že jim bude prodávat sirup Coca-Coly. Oni potom přidali bublinkovou vodu a Coca-Cola se začala plnit do lahví. Ukázalo se, že lidé milují Coca-Colu v lahvi. Nyní si ji mohli vychutnat, kdy se jim jen zachtělo. Coca-Cola se stala tak úspěšnou, že přilákala konkurenci, která se rovněž snažila těžit z úspěchů Coca-Coly. Výrobci se rozhodli vytvořit něco, co by lidem pomohlo odlišit Coca-Colu od jejich napodobení. V roce 1916 byla proto zavedena tvarovaná lahev Coca-Coly. Nyní si lidé mohli být jisti, že pijí originál. Nová lahev byla tak jedinečná, že se okamžitě stala slavnou. V roce 1919 Candler prodal společnost skupině investorů a Robert Woodruff se brzy stal jejím novým prezidentem. Jeho cílem bylo, aby se vychlazená Coca-Cola stala dostupnou pro každého vždy a všude. Plnící závody začaly pod jeho vedením růst na celém světě jako houby po dešti. A Coca-Cola se stala první skutečně globální značkou. Po více než 100 letech je recept na výrobu Coca-Coly stále dobře střeženým tajemstvím. Ale popularita Coca-Coly ta žádným tajemstvím není. Coca-Cola je nejznámější značkou na světě. Pije se téměř ve 200 zemích. Vyrábějí a prodávají místní výrobci stejně jako ve vašem městě. Ať jste kdekoliv, máte-li žízeň, Coca-Cola vám poskytne to potřebné osvěžení mnoha různými způsoby.
ale hvězdou vždy zůstane Coca-Cola, originální, nealkoholický nápoj. Jedinečná, chutná, autentická a veselá. Coca-Cola je jen jedna. Nejlépe osvěžující nápoj ve vesmíru.